Posloucháte podcast kapely Ivan Snakey Trio. Kapela, hudba, rozhovory, technika hry, vybavení, historky. Bavíme se prostě o všem, co se týká hraní. A pokud vás něco zajímá, ptejte se. www.ivansnakeytrio.com. Ahoj, tady Ivan a se mnou... Dada, ahoj. Vítáme vás u dalšího dílu našeho podcastu. Dnes dnešním tématem... Který je muzikantský fóry a je to shodou okolností historicky první podcast, na kterým máme speakera hosta, kterým je náš velký kamarád a kolega Alf z kapely Useless. Ahoj Alfe. Ahoj. Tak jak se máš, jak se má Useless? No skvěle se máme. Tak to je paráda, slyšel jsem, že máte novýho basáka. No v podstatě teď v tuto chvíli jsme bez basáka, na basu hraje David, náš zpěvák, takže hrajeme v tuto chvíli v triu a je to super. Tak to moc blahopřeju. Každopádně musíme říct, že Alf je mimo jiné také autorem našeho videoklipu k singlu Wise Up, kdy s náma vlastně strávil, nevím jestli jeden nebo dva celý dny ve studiu, kdy jsme to dělali. No a točil vlastně každý naše hnutí a pak z toho sestříhal super videoklip. A samozřejmě jsme spolu zažili taky spousty různých zážitků a historek muzikantských, z čehož dneska budeme hodně těžit. Ale ještě než se k ním dostaneme, tak zahájíme to tradiční salvou našich kapelových novinek. Jedna, která je to další skvělá předkapelovací zkušenost, kdy jsme vlastně v půlce března jsme hráli v klubu Metro před klávesákem Deep Purple Donem Airym. Což byl zase takový další multiúrovňový zážitek, protože on, jak má obrovskou baterii těch kláves, tak my jsme prostě následně po jejich zvukovce zjistili, že máme k pohybu asi tak kolik? 3x2 metry? No, hodně málo. K pohybu, vůbec k umístění celé kapely, takže jsme vlastně hráli jako v lajně, kytara, basa, bubny, což zpočátku vypadalo téměř jako nemožně, ale nakonec to bylo docela sranda. Jako byl to docela zvláštní formát a zahráli jsme si super, lidi byli výborní, takže moc děkujeme. Děkujeme agentuře Sweet & Loud tady za tuto možnost předskočit Donu Airymu. A další novinkou je vlastně pozvánka na další kytarový workshop, který proběhne opět v Kytarovém institutu v Brně 12. dubna a tentokrát to bude na další třeskutý téma Les Paul versus Stratocaster, což pro kytaristy je taková zásadní otázka, kterou řeší průběžně víceméně pořád při volbě různých typů nástrojů. A spolu se mnou, já tam budu zastupovat samozřejmě rodinu Les Paul, a spolu se mnou tam bude kytarista Honza Navrátil, který je dlouholetý Stratocasterista. Takže si budeme povídat o spoustě věcí a nejenom teda o tom, jak která kytara hraje, ale taky vlastně jaká je filozofie každé té firmy Fender a Gibson a jaká je vlastně konstrukce těch kytar a budeme se snažit rozebrat různý mýty a tvrzení, které jsou klasický mezi muzikantama, na co je ta která kytara lepší nebo kde má jaký zvukový těžiště. Něco pravda je, něco pravda až tak není. A to právě budeme rádi, když se nás přijete poslechnout. Mrkněte na facebookový event, který hodíme i pod video. A přidažte se a přijďte, budeme moc rádi. Alfe, co si ty myslíš, co bys vybral? Možná bychom příště mohli udělat workshop Les Paul versus Telecaster, nebo Les Paul Stratocaster Telecaster, nebo co? Hele, já v podstatě miluju Gibson úplně stejně tak jako ty. A dlouhý roky jsem hrál na SGčko. No jo. Takže jsem neměl nikdy nějaký problém vyloženě hrát na jednu nebo druhou kytaru, ale zašla mi časem úplně sedět technika palce, což je, bych řekl, takovou doménou hlavně právě Fenderů. A od té chvíle mě prostě ty Fendery začaly bavit víc. To je jasný, no. Takže jako... Tohle si užívám víc díky té palcové technice a tak jsem si na to zvykl, že u toho Les Paula nebo u SGčka mi to tak nejde, řekněme. A přijdeš? Přijdeš na workshop?
Přijdu určitě. No tak si vem si Telecaster a můžeš tam způsobit nějakou neplechu, bys to celý překazil prostě. Tak, závěr je ten, že nejlepší je tele. Žlutý. No každopádně, 12. dubna, Kytarový institut Brno. Další pozvánka se týká našeho koncertu kapely Ivan Snakey Trio, opět v klubu Metro, 27. dubna se skvělou kapelou The Atavists, kteří prostě berou útokem teďka klubovou scénu. Hrajou fakt energický, zábavný mix surf rocku a stone rocku. Je to fakt strašně zajímavá energická prda. Tak na to se budeme těšit. No a musíme zmínit taky, že pořád inzerujeme, jak doděláváme věci na desku a situace je taková, že už jich máme 16 a z nějakého důvodu prostě jsme se propracovali k nějakému novému zdroji nápadu, takže nás pořád napadají další. Což je výborný, protože ve chvíli, kdy z nich následně vybereme nějakých 10 nebo 12, tak ta deska bude fakt jiná než ta první. Doufáme, že v ní bude vidět určitý posun vývojový a že bude prostě samozřejmě ještě lepší, takže budeme vás informovat o vývoji tohodle. Sami jsme z toho nadšení, protože třeba na poslední zkoušce jsme vychrlili nějakých 20 riffů, z kterých si pamatujeme jeden, protože to byl brainstorming kvůli riffu na jeden konkrétní song, ale zkrátka jde to dobře, přátelé. No, pojďme na naše hlavní téma, jako z muzikantský fóry. My jsme to tady s Dadou vymysleli v podstatě na posledním nahrávání podcastu, že by to byla dobrá sranda, protože občas se internetem mihnou různý série muzikantských vtipů, který teďka jsme se probírali jednou sbírkou z jakého to serveru? Frontman.cz. Jo. No a na Frontmanovi tam jsou dobrý takový muzikantský srandy a tam najdete i množství takhle zaměřených fórů. Je to strašně zajímavý, že vždycky jako se to týká nějakého typu muzikanta, ať už to se týče žánru, jestli to metalista nebo folkař, každý má prostě nějakou určitou jako vlastnost, které se dělá sranda, ale i jako co se týče nástrojů, jo. Je typický, že prostě zpěvák je ve vtipech egoman a moc té hudbě vlastně až tak nerozumí. Kytarista je jenom egoman a bubeník... Na bubeníku je jich tam nejvíc. A máš něco? Dokážeš vytáhnout rychle teďka z toho? Rychle si pamatuju, co jsou poslední slova bubeníka předtím, než ho vyhodí z kapely. A to je... Kluci, kdy slyšíme nějaký moje vály? No, tak... Může bejt, no. No tak ještě máme jeden bubenický, na který máme trochu rozdílný názor s Dadou, protože Dada ho chápe jako vtip, ale nepřipadá mu vtipný, je to o tom, že bubeník se účastní konkurzu do strašně slavné kapely a naučí se prostě písničky na ten konkurs a přijede tam a za strašných okolností se dostane na tu zkoušku a dostane se na řadu, nachystá se a odpočítá to, začnou hrát a prostě po třech taktech zpěvák jako ne, stop, to je něco jako divného. To jako není ono. Zkus to jako, když to hrozně moc jako jdeš jako pozadu, jo, trochu to tlačíš jako dopředu. Zkusíme to ještě jednou. Hrajou a ve stejném místě zpěvák zase, ne, člověče, to není to úplně ono, tyjo, to je potřeba jako, fakt to jako tlač, tady to prostě začíná to strašně padat na prdel, musíš jako víc to tlačit. A bubeník začne být fakt nervózní už a jako dát do toho úplně všechno a hraje a prostě zase na stejný místě zpěvák. Ne, to není, to je zbytečný. Tady máme se, jako nejseš ten pravej, nejde to. Tak bubeník jde na hotel a je z toho zoufalej natolik, že se rozhodne skočit pod vlak, jde a skočí za vlak. Tak nevíme, no, já si myslím, že je to fakt dobrý for, tak nám napište. Není to tak špatný, no. Ty jsi to tak hezky řekl teďka. Já jsem taky strašně snažil. Ale klasický ten muzikantský for o tom,
co si myslí jednotliví muzikanti na koncertě. Ten je nejlepší. Co jim běží hlavou, jo? Kapela hraje a zpěvák si říká, to je dneska, to jsou baby tady, to bude super, jako to dohrajem koncert, dospívám a jdu po nich, jako, to je bomba, jako. Kytarista hraje a říká si, ty vole, on mě zase stlumil, vole. On mě zase stlumil ten zvukař, to není možný, já se musím přidat prostě. To jako, nikdo neuslyší takhle, jako. Klávesák hraje a říká si, ty vole, dneska tak dobrý zvuk. To je taková, to ještě, že jsi si koupil ten modul za tu dvacku, to je paráda, to je neuvěřitelné, to bude dát vždycky takhle, jako, to je super úplně. Bubeník hraje a říká si, no, ty jako, baby jsou tady dneska jako super, no, a já vím zase prostě, než já zbalím ty bubny, jak ten zpěvák, to je všechno zbalí zase prostě, to je zase, no, já vím, jak to je, prostě to bude jako vždycky. A basák hraje a říká si, G, D, nebo to naopak? To je nejlepší. Je dobrý, no a proč, to by mě schválně zajímalo, proč se tam z basáka dělá jako... Ale z basáku se vlastně jaký dělají? No dělají, ale je to v podstatě vlastně, jako basa je vlastně nejmocnější nástroj, jo, v té kapele, jako. Tím, že spojuje rytmiku s melodikou, jo, s doprovodem, je i strašně jako silnej, účinnej. Samozřejmě, pokud přistoupíme na premisu, že basáci jsou nešikovní kytaristi, no tak samozřejmě chápeme for, jo, ale v reále prostě basák dělá strašně moc. Zdravíme našeho dětka, Ondro, ahoj. Čau. A no tak prostě je to jako to zajímavý další takový klasický okruh foru jsou se týká vztahu muzikanti-zvukaři, kdy vlastně je tam, no je to oboustranná válka takový, jako zvukaři dělají fóry na muzikanty a obráceně je klasický vlastně, na internetu taky běžel ten seriál takového toho zvukaře, těch obrázků, když je tam vyfocený prostě zvukař s mixpultem a pod tím se střídají fóry, který říká jako klasicky třeba máš to zahuhlaný. Nebo... Ne, nemůžu to přidat, že? Ondráčková. No máš něco? Lovíš? Ne, nemůžu to najít. Tak hledej zatím, potom je obrácený samozřejmě for, kdy taky na Facebooku kolovala fotka takovýho, takový A4 potištěné hláškama od zvukaře, jako ano, skutečně vím, co který čudlík dělá. Ne, nepřidám vašeho přítele kytaristu na pódiu. Jo, to jsem našel. Ne, nevím, co bude hrát potom. Jo, ano, no, tak... musí to být tak nahlas. Jo, no, tohle je dobrý. Asi 15 000 W a 12 milionů. Ano, jsem arrogantní debil, ale dělám svoji práci. Nebo ne, nemůžete si ke mně dát nabíjet mobil. Ne, tahle technika není něco jako vaše domácí hi-fi věž. Ano, touhle činností se vážně živím. Jo, ten je dobrý. No my jsme zažili úplně super zvukaře v klubu Nautilus v Hodoníně, že? Tam je památná hláška. Jestli chceš k těm bicím odposlech, tak si ho tam dej. Ten moment jsem se stal taky zvukařem. No a tak teda se zvukařema, jak jsi vyvíjel váš vztah ke zvukařům? Protože já jsem měl třeba tak, že když jsem začal hrát, tak jsem vlastně vůbec nevěděl, co ten jako týpek po mě chce. Jo, já jsem jako přišel, že to nachystal a vůbec jsem celý ten systém jako PAčka nebo od poslechů jsem vůbec mě to pořád nedocházelo. Takže jsem ho tam nějak jako vždycky nechal, že to nachystá, pak nějak vůbec jsem ho, jako ne, to, což je samozřejmě typický jako přístup jako neskušeného hráče. A pak jsem teda pochopil, že vlastně je to taková společná práce a vlastně jak se co dělá a je to strašně důležitý mít ten dobrý
minimálně na ty dvě hodiny na koncertě je dobrý mít dobrý vztah s tím zvukařem, protože o tom jako se to dílo může podařit, jo? Ale fakt mi dlouho trvalo, než jsem pochopil, co jako... Já s tím úplně souhlasím. Já jsem ze startu, když jsme začínali, potřeboval mít úplně všeho hrozně moc. Mm-hmm. To znamená, že prostě vozit kombo, k tomu vozit ještě minimálně 2x12 bednu, dát k tomu dva mikrofony, hodit to do stereo a hlavně hrát hodně na hlas. To si pamatuju ještě tady tohletu éru, no. A bylo to vlastně úplně zbytečný, protože jsem slyšel vlastně ve výsledku jenom sebe. No, tak jako, někdy se to hodí, jako. Což v podstatě úplně navazuje na ten vtip, že? No jasně, a co ty si dáváš teďka do odposlechu třeba? Já bych řekl, že potřebuju basu hlavně. Mm-hmm. A no, abych fungoval dohromady. To je GD, ale to je jednoduchý. A občas jenom malinko sebe, ale bych řekl, že jako kapela se spíš snažíme, aby jsme nahoře neměli všeho moc. Mm-hmm. Takže tím, že je tam toho málo, tak se slyšíme všichni dobře, no. Ale určitý bordel potřeba je, ne? Jako abys měl trochu jako pocit, aby to mělo ty koule, no. Že se tam něco děje, no. Takže i tak se spíš snažím nahoře slyšet sebe, hlavně z komba a nedávat se prostě do toho odposlechu. Hmm. Protože on většinou ten zvuk je prostě jiný a mě to vadí, že ten zvuk je prostě jiný z toho odposlechu. No jo, no já si dávám zpěv a trochu kytary, aby mi to nešlo jenom z jednoho místa. A vlastně basu a bicí ve většině klubů slyším normálně z prostoru. Ale ve chvíli, když se hraje venku, tak je to jinak, že jo? Tam prostě potřebuješ bubny, abys vlastně se neztratil. To se mně stalo. Několikrát jsem udělal tu chybu, že jsem si neuvědomil, že je to jako festival venku, kde ten bubeník se nemá tam ten zvuk od čeho odrazit. A několikrát jsme fakt jako plavali, jakože... Jo, jako se mnou. Myslím si, že i s tebou, no, protože jsem tě neslyšel. To znamená, že jakoby hraju ve vlastním rytmu a najednou jsem si uvědomil, že ty jsi jinde. No jo, bubeník zrychluje. Jak poznáte, že za dveřmi stojí bubeník? No. Klepání se zrychluje. Terénní mazlubě, ale tak se hodil jsem. Ale tak jako... Já teda za sebe se zvukařema jsem vždycky měl problém s tím, že jsem... No a teď už je to lepší, ale já jsem dost často nepoznal, jestli mě do toho odposlechu něco opravdu jde. Uh-huh. Že jsem třeba řekl, já bych tam chtěl kytaru, nebo basu. A teďka začne ten hráč hrát a já, je tam něco, není. Nebo třeba, dej mi tam kopa a začnu šlapat. A až šlapu jako dlouho, tak si říkám, ty vole, to tam furt není. A jak já mu to mám říct, vole, já nevím. Tak se na to pak většinou vysvěl. Jo, hele, a já jsem si vždycky myslel, že nám tohle Viktor dělá úplně na schvál. Jako no přesně tady tuto situaci, že on chce něco přidat a pak vůbec nereaguje na to, jako, no, že mu tam někdo něco přidává. No, to je... A trvá to většinou dlouho. Na tohle nejlepší zvučení, třeba jako v metru s Donem Eirim, když jsme měli na zvukovku asi minutu 30. V tom případě není čas na takovýhle jakýsi... požadavky a jde. Ne, ale to je pravda. To bylo totiž tak, že oni samozřejmě zvučili dlouho, do Nejry zvučili dlouho, nachystali si to všechno. O, tak oni většinou v podstatě tam i zkoušej. Jo, že oni si procházejí ty složitý pat. To je jako zajímavý taky sledovat, protože oni jakoby kromě toho, že si nastaví ten zvuk, tak pak jako si testují ty jednotlivé pasáže, pak někoho na hotelu napadlo, že udělají nějakou mezihru někde. A to ještě a tak, takže jako vlastně vidí člověk v praxi, že oni fakt zkouší na ty zvukovce. Takže má možnost vidět, jak vlastně zkouší takhle velký jména. Ale je pravda, že ve chvíli, kdy už pomalu se začali trousit lidi a my jsme teprve začali si chystat věci na pódium, tak tam ještě Don Eiry chodil a pokládal všem členům své kapely kontrolní otázku, jestli umí zahrát Child in Time, jako. Kecáš. Že by si to ještě asi jako možná zkusili a pak zahráli, jsem říkal, no tak to prostě začne v 9, jako jo. Ale nakonec od toho pustili teda, aspoň myslím. Já mám pocit, že to ani nehráli. Počkej, hráli to? Tak to už jsem tam nebyl. Ne, hráli Black Knight, pardon. No to jo, to je jasný. No ale ta naše zvukovka fakt byla třeskutá jako hodně. To byla asi nejrychlejší zvukovka.
jsem zažil. Jo, jo, ano, byla. A děkuji moc panu Zukazovi, jo, zvuk nahoře byl skvělej. On nás už zná, takže to jako byla paráda. A ono se na to i skvěle dívalo, jak byste byli namáčklí na sobě, tak no. To vypadalo úplně jinak. A poprvé jsem pořádně viděl na Dadu, který byl úplně vepředu. Jo, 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 to bylo zvláštní, já jsem byl úplně u lidí. Tak, tak, a navíc prostě přede mnou sedělo tolik lidí, že jsem viděl jenom na tebe, takže jsem si tě fakt užil. Jo, to no, ale Dadu si užívali bubeník do Nairiho. No oni, právě to bylo srandovní, že jsme hráli a ve druhém songu prostě najednou se v ulici objevil do Nejry, koukal jako. Ale ten bubeník, my právě, možná nám můžete pomoct tady s tím, protože on původně jako v sestavě bubeník do Nejryho byl napsaný Darin Mooney, jakožto třeba bývalý spoluhráč Garyho Moora a různých dalších hvězd, ale nějak, zdal se nám nějaký malej na to, aby to bylo. A bylo zajímavé, že jak dohrál vlastně Don Airy, tak my jsme stáli někde u šaten v podstatě, nebo u východu jakoby z metra, no, spodního východu. No. A tak jsem cítil na zádech, jak ten bubeník šel, že jde k nám. Aha. A šel k nám. A normálně mě podal ruku, řekl, vole, že se mu to líbilo to, a úplně jsem z toho byl nadšený. Ale měl brutálně malinký ručičky, mm-hmm. A co bylo úplně nejbrutálnější bylo, že měl úplně krvavý ruce. Vím, měl strhaný puchýř. Měl strupy, puchýře, to jsem nechápal jako. Ale měl prostě, já si myslím, že mám docela malý ruce a on měl ještě dvakrát tak menší. To je pravda, no. No tak pokud mrknete třeba na web Simona McBride'a, kytaristy Dona Jiriho, tak tam uvidíte kapelový fota ze zkoušení. Nebo pokud vůbec víte, pokud sledujete třeba tady tohle klavesáka, tak třeba víte, kdo s ním to evropský turné jel, tak budeme rádi za zprávu, my jsme to nedohledali. Ha, hele, mám tady ještě jeden na kytaristy, ne? No. A kytarista na zvukaře po koncertě. Hele, kámo, bylo slyšet to moje solo? Bylo, ale nic si z toho nedělej. No, vole. Jo, těch je hodně. No. Tak ještě jeden teda. No. Maminko, až budu dospělý, tak se stanu kytaristou. Bručku, ale nemůžeš být oboje. Nemůžeš, no, to je pravda. Ach jo, no a co nějaký historky jako... jsme zažili strašný srandy, že jo? Já právě přemýšlím různé věci, které by nebyly jako... charakteru interních fórů, které jsou situační jenom, ale já nevím, různý kufrování při cestách na koncerty, třeba se nám ještě stejný strip se nám stalo jednou, kuriozní, prostě to jsme jeli strašně daleko, to bylo někde úplně snad na Šluknovském výběžku koncert a jeli jsme tam v sestavě s tehdy náhradním bubeníkem, což byl Kuba Sedlák, dneska kytarista působící v Berlíně, odbočím trošku, má novou kapelu, která se jmenuje Hartfield. To jsou ty moje digrese. No každopádně, podívejte se na tu kapelu, je to fakt jako skvělá věc. Nicméně, tehdy s náma hrál na bubny, jako zaskakující bubeník. Náš zpěvák Robert tehdy měl vyřízený obě dvě kolena, takže v podstatě na koncertě se držel prostě na berlích, který v průběhu prvního refrénu odhodil a prostě třeštil tam jako na jedné noze. A jeli jsme pozdě, protože prostě byla hrozná zácpa, takže jsme jeli a prostě nestíhali jsme to. Přijeli jsme asi o hodinu pozdě na festival. A naše jediné štěstí bylo, že stejnou cestou přijížděli další kapely, takže tam byl komplexní hodinový sklus, takže jako to bylo v pohodě. No nicméně přijeli jsme na festival, otevřeli se ty dveře, ty naší dodávky a ještě předtím, než vystoupil Ondra, tak z toho vypadly dvě prázdné flašky od piva. Je to takový antré prostě, pozdní příjezd, dobrý den. Přijeli jsme tam, začali jsme se chystat a produkční už jako, no tak už to prostě, tak už jako jste nachystaný a to a teď jsme zjistili, že jsme zapomněli
kompletní basový aparát. Uprostřed zkušebny, který stál. Na který jsme se ještě byli dívat, jako předtím, když jsme odrazili ze zkušebny, když jsme něco nezapomněli, tam bedna jako prase prostě, nechali jsme ji tam. Takže jsme na open airu hráli basu do linky, což každý zvukař zaplesá. A no, koncert jsme odehráli, byl to docela dobrý. Byl teda, hráli jsme v jednu odpoledne, takže do stráně plné trávy jsme hráli a pak jsme jeli zase domů. Takže to byla taková zajímavá historka. Myslím si, že už jsem ji dokonce dřív řekl několikrát i líp, ale tak děkuju. No a... Co řekne timpanista, když konečně dostane práci? No. Dáte si k tomu hranolky, pane. Přemýšlím nad nějakou fajnou historkou. No tak máme to shodou okolností i s Alfem, kdy jsme vlastně minulý léto jeli na koncert do Bruselu. Jo, to byla dobrá cesta. Kdy Alf vlastně natáčel nás tam celou cestu a byla to jako zase velká taškařice. Každopádně tam šlo vlastně o to, že my jsme tam hráli někdy v sobotu odpoledne a vyrazili jsme v noci zpátka na sobotu, někdy asi v 11, ve 12. A na místě jsme byli ve 3 a hráli jsme v 6. Ale už tam byl tak obrovský spánkový deficit, že já jsem měl strach, že vůbec nebudeme jako schopni prostě fungovat, ale naštěstí to dopadlo jako super. No ale nebyl právě zážitkům konec, protože dohráli jsme, uklidili jsme aparát a šli jsme jako na večeři někam a po večeři Ondra říká, no tak běžte teda spát, já se jdu ještě podívat, nemám peněženku, já se musím podívat, jestli jsem nenechal v dodávce. Tak jsme mu říkali, no je tady problémy, no naštěstí v dodávce našel. Takže to bylo jako super, no nicméně o den později jsem na cestě zpátky ztratil peněženku já. A to se mi ztratil tak kuriozním způsobem, že mě natolik rozrušil svou funkčností japonský záchod na německé benzínce, který vlastně kromě toho, že to byl záchod, tak nabízel i atrakci v podobě vlastního čištění a vlastně splachování a to tam se otáčela ta deska. Já jsem z toho byl tak jako hotovej, že jsem tam prostě jak jsem tam nechal peněženku, jako nevím. Jako. Ale došlo mi to vlastně až za Prahou, nějakých kolik, 40 kilometrů. A samozřejmě nastala strašná jako panika, kde je a co, a nenašli jsme ji v autě, tak jsme jako typovali, kde jsem ji mohl nechat. Napadlo nás, že teda to bylo u té japonské atrakce v Německu. Vygooglili jsme si prostě místo podle map, který to mohlo být, zavolali jsme tam, tam žádná peněženka nebyla. Tak jsme si řekli, no, tak to je blbý a vyrazili jsme do Brna. Právě že měl, no. No každopádně stalo se to, že jak jsme prostě byli asi 50 km od Prahy, tak jsem dostal SMSku z cizího zahraničního čísla, že někdo tu peněženku našel. Že irský kamionák našel tu peněženku a nějakým způsobem si mě vygooglil asi a zkoušel prostě mě napsat. Tak jsem mu zavolal. No prostě domluvili jsme se tak, že on bude za nějakou hodinu prostě parkovat v Praze, kde bude zůstávat přes den. A jelikož jsme byli vlastně víceméně kousek za Prahu, takže se ještě vrátíme zpátky. Já si tu peněženku rovnou vyzvednu. On mě psal, že tam je všechno, peníze, doklady. Jsem říkal, no tak to je paráda. No tak jsme si po SMS-kách vyselektovali tu benzínku, kde teda se sejdem. No a jeli jsme na ní a já jsem mu psal, tak jsme tady, tak jsme prostě v té prodejně na benzínce, tak se tady jako najdeme a on odepsal, super, za 2 hodiny jsem tam. Říkali, za 2 hodiny, no tak dobře, no. Tak jsme prostě čekali, 2 hodiny uběhly, furt nic. Tak jsem mu psal, jakože co, kde je a
on neodpovídal dlouho, pak napsal, že hledá tu správnou benzínku, tak jsme čekali další hodinu. No a nakonec prostě po asi 3,5hodinovém čekání napsal, že se hrozně omlouvá, ale že prostě vyjel na špatný exit a že prostě jeli nudy a že to nechal na úplně jiné benzínce na moje jméno. Na jižní spojice. Což dopadlo samozřejmě tak, že jsme tu benzínku našli a peněženku taky, nicméně už bez obsahu. Takže děkujeme obsluze. Taková sympatická paní, taková slečna. Byla velmi příjemná, no. Já si pamatuju, jak jste peněženku otevřel a ona hned v podstatě zareagovala jako, co se děje, jako něco vám tam chybí. Jaký problém? Problém prostě, no, nás vyhnala. A ono na tom hlavně bylo vtipný, že ty jsi na to přišel před Prahou, když jsme přijeli hranice německý. Mm-hmm. A tam jsme začali googlit a přišli jsme na to, která to byla benzínka. Mm-hmm. A pak jsme vlastně přijeli celou Prahu úplně, až prostě už jsme byli na cestě do Brna, tak se ti ozvala ta SMS a my jsme asi celou Prahu potom přijeli zpátky na tu prvotní benzínku, kde jsme vlastně zjistili, že ti to chybí, jako jo. No. Takže jsme jezdili furt sem a tam přes Prahu, to bylo strašně moc hodin, my jsme byli všichni tak unavení no, už. Hlavně jsme to... na tom místě setkání s tím Irem. No. Nezapomenutelný film, Žralok útočí nebo vole... Ano, ano, Shark Attack. To bylo tak dobrý film. No to doporučuji každému, hlavně originální český dubbing z 90. let. Co tam bylo? Tam byly hodně dobrý prdy. Aha, to bylo... Studuješ Jo, jo, jo. Ahoj Týno, jak se máš? Už máš, co dělá titul bakaláře? Já jim bylo. No, jako samozřejmě tam se nasčítali všechny ty hodiny toho beze spánku. A my jsme vlastně přijeli v neděli ráno v 8 hodin. Nějak jsme byli víceméně každý doma. Kromě Dady, který jel na infuzi. Já jsem měl ještě rovnou na infuzi. To bylo hrozný. Já jsem vlastně v té době byl na kortikosteroidech a vlastně jsem vůbec nespal. Před tím Bruselem. No tak to jsi měl stejný vlastně, že jo? Mal 6 dnů. Já vím, no. Oteklej jsem byl jak buben. Spocený v tom vedru, rozpíchaný ruce na hadry. Jsem byl jak peťák. Hrozný. No, Brusel byl super, takže pár. Ne, jako koncert byl parádní a zážitky taky. Dnes se již tomu smějí. Ale bylo tam skvělý jídlo v Bruselu, to je pravda, že jsme tam našli takovou uličku lokální kuchyní a já, protože mám bezlepkovou dietu a vždycky prostě s tím prudím všechny různý provozovatele těchto podniků, tak jsem zvyklý na takový přístup, jakože jestli to tady prostě nějak, jako, no, tak ježišmarja. A tady přišla taková nonchalantní dáma s cigárem v puse, že ona jako přesně ví, co v tom je, protože ona to tam vaří a že pro mě připraví strašnou pecku, protože tam určitě žádný lepek nebude. A bylo to vynikající. Jako. Byla to bomba. A to byla černoška africká. Nebyla. Nebyla. Černoška byla ta, co jí zavolala právě, že oni si tam jako předávali jako mě. Ale to byla africká restaurace nebo něco takové v tom smyslu. Nějaká tematika tam byla, no. Ale jako to byla jako, to bylo... Měli kuře na opravdu spoustu způsobů, ale bylo to docela vtipný, protože všechno bylo z kuřete. Jo, to je pravda. Tam bylo jenom kuře, nic jiného neměli. A měli tam, byli jsme tam předtím ještě v nějakým beer pubu, prostě, kde měli asi prostě 4 bezlepkový piva. 4 typy bezlepkovýho piva, no, prostě neuvěřitelný, já jsem samozřejmě... Chtěli jsme tam zůstat, no, ale museli jsme ztratit peněženku, takže jsme museli jet. Počkej, ty ses vyboural, ne? Po cestě s Trijem jednou málem. No, to bylo, jsem ano, to ale nebudeme říkat, jako to jsme se fakt jako... Počkej, to bylo ještě s tvým super Oplem, ne? Ano, to byl můj Opel. No to bylo strašný, to jsme... To jsme jeli s Oplem, jako... To bylo blbý, protože to jsme jeli... To bylo vlastně ze směru od Svitav, taková jako blbá trasa, kdy tam je vlastně pořád jenom rovná silnice a občas se objeví to pravý rameno, kdy se dá jako odbočit. No já jsem jela přede mnou, a to bylo asi, já nevím, v noci v jednu ráno, přede mnou jel v takové omlácené Škodovce,
prostě nějaký borec a flikoval to jako zleva doprava hodně dlouho. Já jsem si říkal, no tak toho radši předjedu, protože to prostě jako není jako bezpečný ta jízda za ním. No a v momentě, kdy jsem našel jako místo, kde by ho mohl předjet, tak tam se vlastně tam došlo k tomu, že mi se ho nedařilo furt předjet, protože on jak kdyby zrychloval nebo něco, mi se ho nedařilo prostě předjet a v ten moment se... Ne, v ten moment se proti nám objevil kamion a já jsem prostě to vyřešil tak, že jsem se rozhodl jako dokončit předjíždění, protože už jsem byl jakoby, já jsem pocit, že to jako zvládnu. No vyšlo to strašně těsně, protože ten kamion ještě stihl uhnout jako na té své straně a já jsem stihl jako vlastně zajet do toho svého pruhu těsně před tou škodovkou, jako. Ale trochu jsem ho jako škrábl. Takže se ozval takový plechovej, nepříjemný zvuk. A já v mé představě to bylo tak, já jsem si myslel, že jsem ho odhodil do toho pole, co bylo vedle. Jsem říkal, super cesta z koncertu. Ale jenom jsem ho vlastně škrábl, tak prostě on tam ještě se snažil nějak jako působit jako tak, že se mu to auto rozbil, ale on ho měl jako poškrabaný hráběma, jo. To bylo prostě škodovka jako... No bylo to hrozný, nerad na to vzpomínám. Ale vy jste jezdívali stabilně tady tím autem. Mm-hmm. To bylo totiž úplně super auto. Já si pamatuju jako spoustu zajímavých momentů, kdy ti nešli otevřít dveře nebo zavřít dveře. Ano. Nebo si ztratil někde výfuk, který se pak rozhodl, že přigafuješ. No já jsem... A podobně, to bylo jasně, strašně to tam, dobrý. To je pravda, protože já jsem to byl vlastně Opel Omega, který já jsem jezdil víceméně dva roky jako aktivně a pak s kapelou víceméně taky. On měl takový mouchy, že jednou tam začal blbnout alternátor a dělalo to, že najednou jako člověk jel a najednou se mu třeba stáhlo okýnko. Nebo najednou začal foukat větrák a tím pádem začal celý ten Opel míň svítit ven. A jednou se tak stalo, že prostě se zavřely dveře a už jsem je neodevřel. Takže jsem musel nastupovat... No jako stabilně. Musel jsem nastupovat od spolujezdce a zvlášť u tankování to bylo srandovní, když jsem vystoupil jako na benzínce vedle. A výfuk upadl, no, to bylo blbý. Zrovna při couvání, což se nehodí, jako, protože se to zasekne jako pod ten podvozek. A ukazoval jsem tehdy Alfovi, já jsem ten výfuk vyndal, že jo, posadil jsem ho tam jako dozadu jako do auta a říkám, Alfe, co si myslíš? Myslíš si, že mi to ještě někdo přidělá? A teď jsem otevřel ty dveře a tam byl ten výfuk s tou dírou, jako prožranou. Umílej. Alf řekl, asi ne. A pak jsem jezdil měsíc bez výfuku a bylo to super. To znělo nějaký to? Ne? Neznělo právě, nebylo to tak strašný. Jediné, co bylo, že tam nebyl výfuk, to bylo divný, jo. Vždycky, když jsem měl kolem policajtu, tak jsem dělal, že mám výfuk. Ale ono jako ty, řekněme, kapelní auta, cestování autama na koncerty, to je taky úplně vděčný téma. No. Já si jako vzpomínám, když jsme jezdívali z Useless s růžovou dodávkou Hyundai a mám pocit, že úplně ze startu jsme jezdívali také růžovou dodávkou a Isuzu. Aha. To bylo strašně super, protože já jsem si to půjčoval vždycky od taty jako ze stavební firmy, takže jsem vždycky jel pro dodávku, vzal jsem koště, vymetal prostě zbytky cihlí a všeho možného, rozmotal koverec, aby jsme tam mohli dát vůbec nějaký aparát. A to auto mělo taky jako kuriozní jako vady, třeba nešli zavřít ty největší zadní dveře, mm-hmm. Vlastně výklopný úplně. Takže jsem takovým tím gumovým pavoukem, nebo jak bych to nazval, s těma háčkama, tak jsem zasukoval prostě tady ten háček okolo stěrače a vzadu, co byla kula, jako tažná, takže jsem to jako zamotal, aby mě z toho nevypadal aparát ven, potom když jsme jeli. Aha. Takže nic nemohlo zůstat v autě, všechno jsme museli mít úplně do poslední chvíle vždycky na koncertě, pak rychle naházet a odjet. Bylo srandovní. Vy určitě máte taky spoustu takových nějakých jo, zajímavých tak... autíček, kterýma jste jezdili, ne? To jo, tak úplně první auto, ze kterým jsme začali jezdit, ještě s kapelou Zastavárna Blues Band byla bílá Lada bubeníka Radka Dubšíka. Ta Lada měla tu vlastnost, že v zimě
Tam bylo, že to auto buď topilo, anebo jelo. Prostě obojí dohromady nešlo a když jsme jeli do kopce, tak to dokonce občas i přestalo svítit, ale kopec jsme vyjeli. Jako. Tím jsme jezdili asi rok nebo rok a půl a ono se to pak samozřejmě jako zlepšilo, že jo, že třeba jsme si byli schopni zaplatit dodávku i s řidičem, nějakou profi jako jinou a tak, ale zažil, i tak se staly různé historky, třeba jednou jsme byli na dva dny hrát koncert, dva koncerty v Praze a po tom druhém koncertě jsme jeli domů a tehdy řidič za Prahou říká, když všichni vyřízení leželi v tom autě prostě v noci, říká, pánové, máme problém, nemáme benzín. Na dálnici prostě uprostřed, jako tma, žádná benzínka poblíž, jako. Tak prostě se trvačně dojel. Což bylo jakože už do dna. On totiž, no a dopadlo to tak, že dopadlo to bylo, najednou se zase se stalo samozřejmě z cesty z koncertu strašně dobrodružná mise, protože tehdy zpěvák s bubeníkem si vzali spacáky a šli normálně kousek do lesa si lehnout, aby nezůstali v tom autě, nebo tam byla nějaký asfalt, tak tam jako leželi, čekali na nás a my tři mušketýři, jako řidič, já a Ondra, basák, jsme šli pěšky podél těch svodidel, že dojdeme k benzínce. No. K benzínce jsme nedošli, takže jsme se vrátili k autu, zavolali jsme nějakého žlutého anděla, který přijel, dovezl nám benzín, odvzdušnil nám motor, vzal si všechny peníze, které jsme viděli těma koncertama a jeli jsme. A v podstatě během asi 5 minut jsme byli u benzinky, no. Autem teda už potom, ale... Takže kdybyste šli ještě kousek dál... No asi jo, ale ona nebyla v dohledu, jo. To prostě jsme šli a teď kamiony kolem prostě, jsem říkal, tak to nic, jako. A fakt jsme šli daleko relativně, fakt jsme byli pryč dlouho. Tak to bylo dobrý, no. To já jsem jednou... spadl do výtahové šachy. Cestě na koncert na starou pekárnu. To jsme ještě měli zkušebnu zbrojovce. A tam byly takový ty, nebo tam jsou ještě doteď, takový ty nákladní výtahy. S klikou, kterou zasunul, tam vysela na řetízku klika, kterou zasunul do takového nějakého nařízení a byla tam šipka nahoru a dolů a tou klikou z toho ovládal. No a když ten výtah nebyl v tom daném patře, tak ty dveře železný by neměly být jít otevřít. No ale já jsem ty dveře otevřel a ten výtah tam nebyl. Ale protože v té době by při otevření těch dveří normálně svítila žárovka, ale já jsem věděl, že ta žárovka je rozbitá, že ten výtah běžně jako nesvítil, takže mě nepřekvapilo, že tam byla tma. Že jsem tam normálně odvážně vkročil, spadl jsem do díry. Ty vole, ale spadl jsem na prdel, na takovej, to mohlo být třeba pro nějak 1,50 m, jako, to mohl padat. Mm-hmm. A byly tam takový betonový pilíře, nebo co, a to jsem si narazil zadek na to, a za mnou se ty dveře zavřely. Já nechápu, jak je možné, že ty dveře se za mnou zavřely. A v ten moment já jsem tam byl vrtně někde v nějakým bordelu v šachtě a vím, že jsem dostal úplně panickou hrůzu, že někdo z vrchu pojede tím výtahem dolů, až mě zabije. Tak jsem začal skákat do vzduchu tam na ty dveře a snažil jsem se je otevřít, až se mi to teda podařilo. Takže jsem byl celý, a byl jsem celý odolej a prdě jsem dostal, tam to bylo různě nějaký vazelína nebo něco, ale smíchaná s prachem, takže úplně já jsem byl celý tak strašně špinavý, takže jsem pak vyjel na Brno. Naložil jsem bubny a takhle jsem dojel na pekárnu. Zbola, a ta prdel mě bolela tak ještě měsíc. No. No a to dopadlo hrozně dobře, protože to, jo. To jako každý má takový štěstí, že? Mm-hmm. Já nevím, třeba vlastně, nevím, jak to dlouho, rok a půl, basák z kapely Flower Vile, Ichir. Oh. Tomu se stala hrozně nepříjemná věc, kdy prostě někde upadl
na ledu takovým způsobem, že si rozedřel šlachy na prstech na obou rukách a v momentě, kdy vstal, tak ty šlachy, tak ty prsty jako natáhl a v tom okamžiku mu ty šlachy popraskly a postahovaly se jako nahoru. Takže mu to museli celý sešít s tím, že jako mu říkali, no pojďte se to asi nejspíš jako nebude jako moc na hraní už jako jo. No a on se rozhodl, že to na hraní bude a normálně dneska hraje zase s kapelou. No, což je bomba, protože prostě to taky není úplně samozřejmý. Jako ta rehabilitace je totiž úplně na každý operaci tady tohohle typu je nejhorší ta rehabilitace. Ne ta operace jako taková, ale potom vlastně to rozhýbávání. Dlouhý proces. Je to hrozně dlouho, je to frustrující a zvlášť pokud byl zvyklý hrát prostě nějaký vyladěný party, tak potom jako se to učit všechno znova, takže jsme moc rádi, že je zpět. A tak kdo se nám ještě zmrzačil? No, tak já mám asi takovou dobrou historku s naším Davidem, zpěvákem, který řekněme velmi zajímavým způsobem přišel o část svého malíčku na pravé ruce, kdy řekněme, že byl, mám pocit, že to bylo v Artu, nebo ne, on nebyl v Artu. V Artu pracovala jeho přítelkyně a prostě kamarádi a tak a nějaký takový brněnský blázen tam rád chodí opruzovat. Aha. A udělal tam nějakou strašnou můru, takže jim prostě vyhrožoval až a já nevím, jako, že už to bylo i na policajty a podobně. A z toho nakonec nic nebylo, přijeli policajti, vůbec prostě to neřešili, Borec odešel, oni byli vyděšení prostě. A on jednoho dne šel domů z práce. David šel jednoho dne domů z práce a toho týpka potkal před barákem, v podstatě přímo před domem. Aha. Tak to s ním začal nějak řešit a vznikla nějaká potička až tak veselá, že se prostě váleli normálně po silnici, jako prali se normálně, mezi nimi jezdili auta, jako bylo to jak z akčního filmu normálně. A když už ho David měl, řekněme, zmáklýho a držel ho pod krkem, tak ten borec se rozhodl, že ho prostě nějak jako spacifikuje, takže zkousil malíček a držel tak dlouho, dokud ho prostě neukousil. No. To je hustý, ale. No. To je jako, To je pecka. A na který ruce? Má to na pravý. Na pravé, no. Naštěstí jako na pravé kvůli hraní je to jako... V podstatě ten nejlepší prst jako z hlediska užitku. No jako... Kdyby mu udělal na levý, tak je to pro něho... Horší, no. Přesně tak. Takže jako neperte se s idiotama. Takový, to můžeme uzavřít. Ale to je úplně přímo jako, to je typická Davidova historka, jako, že to nemohlo asi v podstatě dopadnout jinak. Jako. Ne, on na takovýhle věci má vyloženě štěstí. Jako. Já bych věřil, že tohle se nemůže stát fakt nikomu jinému. Jako. No, já jsem ho z okolností včera potkal a on mi říkal, já říkám, no a poslechy, jak jsem slyšel, že máš, jako, že nemáš pres nebo co. On říká, už je to dobrý, pojde. No, takhle to mohlo být delší, no, to nepřirostlo to, no. Dobrý, a je to pohodě, no. A teďka hlídám takovýho psa, víš, a už mluvím úplně o něčem jiným, jo, prostě. Přišel to, no. Kde mám to, prst dár, jako. My to na něj takhle práskne normálně do éteru, že? Jo, však, jasně, tak já si pamatuju Sunny Strip, že jsme vlastně, náš zpěvák byl tak strašně divoký, že si načal obě kolena. To vlastně už jsem zmiňoval, když jsme jeli na ten koncert daleko, ale já si pamatuju, když měl obě kolena zdraví. Jako. A pamatuju si tu genezi toho problému, že jsme hráli někde jestli v Prostějově a on vyběhl z toho pódia, tak tam běhal po stolech a ve chvíli, kdy chtěl jako vyběhnout zpátky, tak se rozběhl blbě a v podstatě nějak jako narazil tím kolenem do hrany toho pódia. A tam to začalo. Tam to začalo nějak jako pobolívat a to... On to dlouhodobě pak jako neřešil, potom ještě někde jako skočil blbě a pak se mu stalo, že na melodce byl a šel z pódia, ale vlastně to koleno už bylo v takovém stavu, že on jak na něho došlápl, tak se mu málem jako prolomilo rozadu, tak si řekl, to je blbý, to bych asi měl řešit. A je mi špatně. A dopadlo to nakonec dobře, jako to koleno mu spravili. A pamatuju si, že ještě jednou pak se blbě otočil na koncertě na Favále a
dospíval ten set ze země. Protože v podstatě si praskl v tom případě už druhý koleno. No. Tak jako on býval vždycky strašně zběsilej na tom pódiu, si pamatuju. Jo, jo, tak to běžný byly... Vystekal mikrofon do huby. Jo, to no. Taky, a prsty do zadku třeba. Prsty do zadku třeba, no. Počkej, neznáš tu historku? To bylo snad poprvé, co jsem viděl i v nahrát. Já jsem, tak povídej, no. To bylo na nějakým holubníku a popravdě si nespomenu ani, co to mohlo být za rok. To bývalo... Počkej, na holubníku jsme hráli s Úderkou jste tam hráli něco. S Vaklafem. To nevím, co je. To je znáte. To já jsem na ně chodil, já jsem chodil se dívat, tak OK. Tak pardon, jsem neznalec. No k té historce, to bylo úplně super. Já mám pocit, hele, to bylo někdy 2005 nebo tak nějak, že? Je to možný? No, 5 nebo 6. Nástěnkář. Tak jsem tam stál prostě pod pódiem, byl jsem unešený obrovskou strhující show, kterou tam předváděli Any Strip tenkrát. Měl Ivan nohu na odposlechu? Jasně, že měl, a to bylo právě ještě navíc v tu chvíli. Počkej, to je dobrý. Takže prostě teď obrovská show... Robert tam lítal, přišlo Ivanovo solo, který si stoupil ještě v té době, mýval kytaru Proklatě nízko. Takže, přesně tak, takže si stoupil, dal tu nohu na ten odposlech, na tu nohu si postavil kytaru, takže na Roberta vystrčil zadek, začal hrát super solo, přiběhl Robert prostě a v zápalu boje mu strčil prst do zadku, jako přes kaloty začal jako napodobovat, že to dělá, jako víš. A teď on hrál to solo a je on úplně jako naprosto ledový klid, vůbec se nic nezměnilo. Přesně no, tak, odehrál cizím, no. Tohle bych odehrál s cizím prstem v prdeli. Bylo skvělý, že dohráli ten song a Ivan do mikrofonu říkal prostě něco ve smyslu, nevím, jestli to pamatuju přesně, jakože ještě jednou něco takového uděláš a odehraj si to tady sám. Já nevím, no bylo to jako, je to samozřejmě srandovní, ale v momentě, já zjistil jsem v ten moment, jak je to zvláštní pocit, že když se člověk snaží soustředit na něco, jako je třeba solo, tak v momentě, kdy se vám snaží někdo strčit prst do zadku, tak je to velmi jako... takový demotivující, nebo rozhodí vás to docela, jako ne, člověk to nečeká. A tak to jsme si vysvětlili potom a už se to nestalo teda, no. A Robert toho dělal hodně, běžný byly krvavý mikrofony, on vždycky, když zpíval, tak prostě se moc nehlídal, to znamená, že slezl a teď měl ty krvavý fousy a běžně rozbíjel zvukařů mikrofony. On byl schopen odpojit normálně šňůru od mikrofonu i přesto, že to bylo zalepený gafou na několikrát. Mm-hmm. Což nevím jak. Byla to show vždycky. Já si pamatuju, že jsme s Robertem hráli jako Bílí muži neumějí nic. To byl takový náš skvělý projekt, kdy jsme se potkali několik muzikantů a hráli jsme z různých kapel a hráli jsme vyloženě jenom cover verze. Ale... jako pořádná show, třeba hráli jsme Rockset, jo, ale hráli jsme ho fakt jako punkově. Tak když jsme měli koncert v Metru, tak si pamatuju, že Robert si tam donesl nějakou kytaru bez strun, s kterou potom lítal po pódiu a mával s ňou, třískal s ňou vozem, lidi úplně šíleli prostě, pak to hodil do lidí a oni na ten zbytek kytary tam hráli, jako byla vždycky dobrá show s ním. No, jako já si pamatuju jeden, když jsme spolu začali hrát, tak to byl vlastně jako první podzim společného hraní, někdy jako v 2004 nebo 2005 a hráli jsme na Svatoboji, což bylo místo, kde se tehdy hrálo docela často. No došlo k tomu, že jsme prostě se chystali vzadu na koncert a přišel Robert a měl sebou obrovskou tašku, z které vytáhl takový jako zebrovaný uplígatě. Já takový zvonáčoidní a ty si navlíkl s tím, že jako to musíme kámo, to si musíme dát, protože jinak by to byla nuda, jako to. A my jsme tak na něho koukali prostě, no jak dobře, no, tak jako frontman, no tak si vem gatě, no, zebrovaný, proč ne? Jenže to nebylo všechno, on potom z té obrovské igelitky vytáhl takový obrovský tigrovaný papuče,
takový ty, jako, jak je to zvíře, ale je to papuč. Mm-hmm. Jako, Živá papuč se to říká. A že bude hrát s Tygrama na nohách. Což tam byla prostě, tam už byl limit, jako jo, jsme řekli, Roberte, fakt ne, to si nedávej, jako. Ne, fakt ne, co myslíš, fakt ne? Ne, fakt ne. A jak to? Ne, co? Ne, fakt ne. A přišel, rozsekl to bubeník Karel, který přišel a říká, Roberte, jestli si tohle oblečeš, tak já tam s tebou nebudu. A bylo to jasný, jako. A je pravda, že z tohle koncertu existuje jedna nebo dvě fotky, kde prostě jako hraje kapela nějaká, mají triko a gatě prostě a vévodí tomu Robert s těma zebrovanýma gatěma, tunou prstenů metalového kalibru, prostě prsten na celý prst a s make-upem, jasně. A jako, jako koncert byl dobrý, věřím tomu. No. No tak Dado, co? Já na tom se v tobě, já nevím, jestli to můžu říct, ale tam jsme hráli právě s kapelou Vakla a my jsme v té době hodně poslouchali s basistou Jesterem Red Hot Chili Peppers. Uh-huh. A nevím, jestli jsme se tenkrát nějak vsadili, že to uděláme, nebo tady jako Jester, a normálně ten koncert po vzoru Red Hot Chili Peppers odehrál jenom s ponožkou. Jo, na přirození. Mm-hmm. No, ale byl tam víc kapel a nějaký kytarista, teďka nevím, z jaké kapely to bylo, ale to je nějaká známá brněnská kapela. Normálně v polovině toho našeho hraní vběhl k tomu Jesterovi a tu ponožku z toho ptáka mu normálně strhl. Normálně před všem plným svatobojem. Mm. A už jedenkrát jsme pak, že jste tam chodili úplně nasupěný, prostě, že mu rozbijeme držku, žulme, zmlátíme. A už jsme jako úplně se tak hecovali a co myslíte? Nezmlátili jsme. A počkej, máš všechny prsty? Jo, my jsme byli měcí, no, ale byli jsme hodně nasraní. Tak správný bubeník musí být nasraný. No a nezapomenutelný příhody mám samozřejmě se Štěpánem, že jo, souběrky, protože případ sám pro sebe, to... On dost před koncertem neměl problém pít a já taky svýho času ne. Vlastně Suvěrku jsme vždycky tak, jako co? Jsou i koncerty, které si třeba nepamatuju, že jo? Což je zajímavý třeba. Ale pamatuju si jednu věc, to jsme hráli zrovna na nějaký oslavení. Jo, Lukáš Kytnar měl, myslím, oslavu narozenin. A bylo tam, jak se Sony ženila. Jsme hráli i s Triem. Sony ženila? Jak jsme nosili s Ivanem dveře. No. Jo, to je dobrý, no. A tam jsme hráli a už ještě před tím koncertem byl Štěpán tak nasolený, že jsme pak spolu šli dozadu, on tam měl kytaru, jo? A vydával si toho svého Fendra z toho pevného obalu a on to nějak rozevřel, ale držel to ve výšce, jako ten kufr. Takže mu ta kytara se spadla na zem, na kachličky. A on místo toho, abych čekal, že ježiže, kytara, a on se tak zvouhla a říká, je, zrcátko. A kytara prostě se válela na kachlách, spadla mu z metru jako na zem. No a na tom stejném koncertu, vždycky, že ho Suberkovi to takové, jako, že vždycky Bob mě bouchá rukama do činelu, což mě hrozně sere, vždycky mi to zamastí. A Štěpán, že ho taky se vždycky tak snaží jako vyskočit, ale čím víc je ožralej, tak pak ty skoky mu třeba blbě končí, takže normálně tam zrovna skočil a spadl mě na kopák, normálně spadl v umu. To, že si běžně vypojuje šňůry, jako jo, že vždycky se rozběhne někam a přestane mu hrát kytara, protože KD není dost dlouhý. To je taky dost častý, no. Tak to jsou taky srandy se Štěpánem. A tak zmínil si nošení dveří, hele, to je taky výborná historka. Nošení dveří, to bylo brutální. Ale tak to byla, to, ne. No. Tak to byla taková dobrá party, kde jsme hráli z Useless a hrálo tam Aitrio. A samozřejmě bylo to dobře opilecký. Na Češi no, už ale až po hraní. Až po hraní, však ano. To byla oslava, svatební oslava, no. Samozřejmě.
Tak jsme slavili pak ještě hodně dlouho. No. Tak samozřejmě až někdy v opravdu hodně nočních hodinách, kdy se Ivan nemohl dostat vlastně, nebo celá kapela jste se nemohli dostat pro aparáty a tak dál, a to je vlastně úplně jedno, tak... Nechtěli nám je dát! Tak už ve značně podroušeným stavu jsem šel, mám pocit, že na toaletu nějak venkem, a potkal jsem Ivana, který odcházel prostě pryč z toho areálu a nesl dveře. A držel je před sebou tak, jako kdyby je chtěl v podstatě otevřít. Neměl nějak v podpaží nebo něco, že by prostě odešel s dveřma, ale prostě šel a držel před sebou dveře. A tam se vůbec nějak chodilo s těma dveřmi, protože my jsme tam ještě za s Bartosem a ten taky nosil dveře. Tam prostě bylo docela dost dveří. Naprosto jsem to nepovedal. Ty doby jsem nosili dveře. No a když jsme u těch opileckých historek, tak Alf má příběh, který nám jenom dokáže, že v tom nejsme sami, že to dělají i velcí mágové svých nástrojů. Jo, přesně tak, my jsme hráli, nebo předskakovali jsme tým Stevensovi, což byl pro nás úplně velikánský zážitek, ale on má velmi v oblibě Jägermeistera. A říkal tomu Coca-Cola. Takže s každým panákem topil vždycky tak, že ukázal panáka, rozhlídl se, jestli jsme všichni připraveni, a teď kdo to vypije první. Otočil to do sebe, otočil panáka a řekl, Coca-Cola, ne? A objednal si dalšího. No. A bylo to s ním tak parádní, že v podstatě, ač moc anglicky neumím, tak jsem se smál celou dobu, protože prostě ty jeho historky byly úplně perfektní a každý ho se podíval, zeptal se, kolik je ti let, a na základě toho potom povykládal jakoby historku z doby, kdy ses narodil, tak aha, řekl, že třeba, to jsem tenkrát hrál s Tinou Turner, a rozpovídal se o tom, co vyváděl v té době. Jo. Ale vtipný bylo to, že prostě to bylo tak zábavný, že jsme s ním fakt jako kalili, aby jsme ho tam zdrželi co nejdýl, aby si s námi povídal, tak jsme šli na bar a já jsem objednával jednoho za druhým Jägera, což byla v podstatě úplně sebevražedná mise, protože on jako vydržel víc než všichni my dohromady, takže nás tam fakt jako vožral na tom baru. Vypili jsme asi během hoďky a půl jsme vypili dvě flašky Jägermeistera a pak je nějaký střih, kdy já jsem se asi probral, nebo někdo mě probral v backstage, mě tam našli. Ale vtipný je, že on se tak zbořil, že muzikanti jistě ví, jak to tam vypadá na meloce na pódiu, že jak je vstup do backstage, tak je tam taková malá skulinka, kterou se dá odejít na záchody, jo? A on jak už byl v tom podrouženém stavu, tak vyšel ven z backstage a chtěl se opřít doprava o tu stěnu, jenomže tam stěna není, je tam prostě mezera, kterou se chodí na záchody, a on propadl prostě ven z toho pódia až na dámský záchody. Takže srandovní, že tohle se děje opravdu všude, a takže ho museli odsaď odvést, stejně jako mě. Šumare, představa dredatýho tým Stevense, jak se chce opřít na meloce. A řítí se do jámy, no tak to je bomba. To já jsem právě, vy jste hráli před ním, když tady byl v Brně podruhé, a já jsem ho viděl, když byl v Brně poprvé. Když s váma když hrál, tak jsem ho neviděl, bohužel. Ale ten první koncert jsem viděl a to fakt byla strašná pecka. To byla neuvěřitelná energie, opravdu. Všechny rozkákal, bylo úplně perfektní. To bylo fakt skvělý. Ale mě to skvěle prokládá tím, že on ještě povídá o tom svém životě při tom koncertě, takže je to velmi silný zážitek. Kdo nebyl, musí jít, až ty bude znovu. No. Velice doporučuju. Tak. Vypadá to, že náš čas s muzikantskýma historkama se nachýlil. Doufáme, že vás tady ty naše strandy bavily. Moc děkujeme Alfovi z kapely Useless za účast. Taky děkuju. A ještě jednou připomínáme, termín našeho koncertu v klubu Metro je 27.4. s kapelou The Atavists a kytarový workshop v kytarovém institutu je 12.4. Začíná až v 8 večer, takže to určitě stihnete. No a jak se tak dívám, tak vlastně další podcast by se měl objevit
snad 2. května, v pondělí 2. května. A téma si dáme zase trochu techničtějšího charakteru tentokrát. Budeme se bavit o tom, jak cvičit, co cvičit, anebo naopak necvičit, jak prostě se efektivně vyvíjet na nástroji. Budeme se bavit samozřejmě o kytaře, o bicích. Pokud přijde Ondra, tak třeba i o base. Přijdeš, Alfe? Můžu přijít? Vlastně. Tak já přijdu. Tak paráde. Přijde i Alf. Možná přijde i dědek. No tak jo, tak děkujeme za pozornost a uslyšíme se za měsíc. Čavec. Ahoj. Čau.